Pane starosto, dámy a pánové, já když jsem sem přijel, tak jsem říkal pane starostovi, že tady máte takovou pohodu, že vám to fakt závidím. Na druhou stranu my se tady scházíme kvůli události, která zase tak veselá není. Víte, říká se, že když člověk zapomene, tak nemá právo na to, aby si plánoval budoucnost. Součástí života každého z nás je i to, co neseme spolu, naše předci a příběhy, které tu pospolitost, to společenství, tu obec provázejí. Já jsem moc rád, že tady mezi vámi můžu být taky proto, že se tady odhaluje pomník a snad se nikdo snad neurazí normálních, obyčejných lidí. Já mám pocit v poslední době, že všechno je jenom o těch generálech, hrdinech, těch jménech, které známe všichni z učebnic, ale ono to bylo o obyčejných lidech, kteří se nebáli, kteří věděli, že stojí za to něco udělat, anebo kteří se dostali na místo, tak jako ten jeden z nich, a stali se obětí toho válečného běsnění, aniž by s tím měli co společného. Dámy a pánové, já bych moc přál přední Kopanině, tomuto společenství i všem kolem nás, abychom si dokázali pamatovat, že jsme součástí nějakého celku, že vycházíme z nějakých příběhů, že vycházíme z lidí, kteří žili před námi a že každý z nich sebou nechal nějaký otisk. A ten otisk neseme my za něj a je moc důležité, abychom na něj nezapomněli. Všechno nejlepší ke státnímu svátku, ke dni vítězství a já vám všem přeju, aby tady žádné jméno už nikdy nemuselo přibýt. Mějte se hezky. Děkuju panu starostovi městské části Praha 6